naprosto nereálný cíl, který měl potom ale ve 100% vyjít. Jo. A to snad opravdu jenom proto, že jsme byli nereální. Protože kdybychom byli a mladí, kdybychom byli reální, tak na to ani nepřijdeme. A my jsme si řekli, že jediným prostě komunistou, s kterým se v té době nechá jednat, který má jako přívětivou tvář a je otevřeně pro přestavbový Adamec. A ještě má moc. Prosím, měl největší moc. Byl druhý mužem ve státě, byl federálním premiérem a po Jakešovi byl absolutní bojkou. Jakeš jako jednička nám nepřipadala vůbec v úvahu a celé politbro nepřipadalo v úvahu. To bylo zabilakováno a zakolderováno a zafojtíkováno a tam prostě s nima nebyla vůbec žádná řeč, ani jsme s nima nechtěli žádnou řeč vést, protože jednat i s nimi by znamenalo zamotat se do těch osidel komunistických a to bylo nebezpečné. Tady byl ojedinělý Adamec, my jsme ho oslovili už 19. září naší iniciativou Most a už 20. září přes jeho poradce Oskara Klinčího, kde jsem vzal, ale velice vlivný člověk napojený na tajné služby a nejen československé, ale i sovětské, najednou začal s námi na této myšlence spolupracovat. Proč začal na této myšlence spolupracovat, jsme se dozvěděli až po letech. Až v podstatě jsem se dozvěděl teď po 30 letech, když jsem tu knihu psal, když jsem se s ním sešel, a on mi to prostě vysvětlil. On v té době dostal Šachnazarova, což byl hlavní Gorbačov poradce, dopis o rozvědné linii, po linii KGB, ve kterém Šachnazarov sděluje, pokud okamžitě se nezmění status quo a nepadne víceméně jakoby Jakešova kamarila, pokud nezačnete konat jako vy komunisté, v Československu poteče krev. To on si přeložil samozřejmě tak, že bude muset začít prostě kroky, kterými naváže kontakt s opozicí, předseda vlády. To jsme nevěděli, ani jsme nevěděli o tom, že je v podstatě napojeno 19. září, kdy jsme už 20. září tam přivedli přímo na úřad vlády do Strakovky Křižana, což byl druhý člověk, pravá ruka Havla, čím jsme úplně zaskočili, to Adamce byli najednou tam měl prezidenta Křižana. On nám Adamec vždycky zdůrazňoval, ale s Havlem si za stůl nesednu, s kýmkoliv, ale s Havlem ne. Nikdy. S Peklem jo, ale s Lucem. My jsme řekli, dobře, tak Havla zatím nechme být, tak Křižana. Jakmile se tam však ten Křižan objevil, tak Adamec zmaten volal Jakešovi, říkal, oni se prostě napůsili ty dizidenti a chtějí jednat, mohu v tom pokračovat, Jakeš odpovídá v žádném případě. Ale Adamec pokračuje. To znamená, že se začíná oddělovat od toho politbira a překračuje prostě Jakešovo nařízení, které bylo naprosto jednoznačné. Oskar Gryčí se mezi tím hroutí, protože to celý zavinil, tedy v očích komunistů, a nabízí Adamcovi rezignaci za to, že se to hned tak z kraje v září provalil směrem tomu Křižanovi. A zároveň, když tam ten Křižan přišel, tak jsme mu předali Krejčímu, tedy pro Adamce dopis, kde jsme požadovali, aby samotný předseda vlády uveřejnil informaci, že došlo k jednání mezi Adamcem a zástupcem disentu a pokud on to neuveřejní, že my to dáme do 10 dnů na vysílačky. Svobodná Evropa, Hlas Ameriky. On samozřejmě to neuveřejnil, protože se úplně zbláznili strachy, ale my jsme to dali na ty vysílačky a v podstatě jsme ho jakoby naheverovali do toho statečného postoje, nebo v úvozovkách statečného, ale k našemu velkému překvapení on jen pokračoval. To znamená, že tam se něco dělo ještě ze strany Sovětu. Mezitím Gorbačov se, protože oni se neustále kontaktovali se sovětskými poradci, ale z Moskvy. Pak tady bylo hnízdo proti gorbačovských sovětů a to bylo soustředěné kolem velvyslanectví, v čele stál velvyslanec Lomakin a to bylo proti gorbačovec a KGB byla štítnutá na pro a proti gorbačovskou část, to by bylo jakoby jasné. A ty mezi sebou bojovali, protože ta proti gorbačovská část najednou začala chápat,
že Gorbačov s těmi svými reformami a s tou svou mírností deklarovanou připravuje anebo může zapříčinit pád celého prostě socialismu. To byla vážná věc. V Sovětském svazu se připravovaly obrovské vojenské mašinérie na sezazení Gorbačova, ale stále nebyly uváděny do chodu, protože stále se čekalo na to, jak všechny tyhle ty intervence Gorbačovy dopadnou. Podobně mimochodem jako Wehrmacht prohlásil jednoznačně, jestliže Hitler zaútočí na Československo a bude z toho masakr, zabijeme ho. Hitlera. To prohlásil generál Wehrmacht. Jenže mu prošlo jak Anschluss rakouský, pak mu prošlo i Československo, pak mu prošlo Polsko, pokud tolik ne, ale potom Francie a tak dále. Prostě zkrátka a dobře, bylo to vítězné tažení a tady do určité míry to bylo i vítězné tažení Gorbačova. Režimy se lámaly bez kapky krve. To chtěl Gorbačov, ale nemělo to dojít až tak daleko, jak to nakonec vyšlo. No a teďko, Sověti se tedy rozhodli pro diverzi. V UVKSČ se formovaly čtyři okruhy, takzvané měkká centra vůči Jakešovi. Z nich žádný ale nebyl schopen jaksi rozpoutat vnitrostranický převrat. Jedno kolem Adamce, to jsem vykládal v autě, jedno kolem Štrougala, jedno kolem Štěpána a jedno kolem Hagenbarta. Ti žbrblali, věděli, že Jakeš prostě diskvalifikuje socialismus. Jeho projev na červeném rádečku byl skandál. Gorbačov o něm prohlásil, že to je takovej debel, že ani mluvit o něm nemá cenu. Prostě, taky slyšel, že ani zabývat se tou postavou nemá cenu, že to je ztráta času. On vůbec nechtěl uvažovat o tom, co snad Jakešem ještě jo nebo ne, debel. Použil tam skutečně sprostá slova, ty jsou zaznamenala na konto Jakeše. Zbýval jenom Adamec. Štěpán už byl taky odvařený, i když Lomakin se s ním neustále kontaktoval, to byly ty proti gorbačovské kruhy sovětské. Přichází 17. listopad, Sověti si, KGB si předtím na naší straně schání pár spolupracovníků, je to Lorenz, je to Hindenburg, 13. oddělení UVKSČ pro mocenské prostředky, je to Vykypěl, šéf druhé zprávy STB, je to Byčánek, šéf pražské zprávy STB, je to Chovanec, je to Zivčák, který dostává za úkol sehrát roli mrtvého studenta. A dostal přes držku. Do Prahy přijíždí velká delegace KGB, která sedí v Břevnovské vile na večeři s Lorencem. A dělá jakoby nic, jakoby, že se připravuje smlouva, nová smlouva podepsána mezi STB a KGB a že to je taková normální návštěva. V podstatě krycí manévr, připravený několik měsíců dopředu, ale Staňko generál ministerstva vnitra, taky pod KGB, ale jako oficiálně za ministerstvo vnitra SSSR, sedí přímo ve Berlíně, zvan tak, jako ve Berlíně sedí zástupce CASO oddělení KSČ. STBáci dostávají většinou dovolenou, nebo prostě nějaký, pište nějaký uzávěrky, nebo dějte nějaký ty. Hlavně se vám nemotejte po ulicích, aby nerozpoznali, že se tady připravuje státní převrat, ne státní převrat, ale stranický převrat. A oni STBáci byli všichni, oni by to vyčuchali, že něco nefunguje. Tak je odstraně, a jenom ty zasvěcení STBáci mají za úkol ten průvod stočit prostě na Národní třídu. Ale Teslenko se jenom dívá, Teslenko nic neřeší. No ten tam jakoby sedí, telefonuje se furt někým, ale prostě... Sleduje jenom. Tak sleduje, ovšem jako ty všechny výsledky STB, například výstup toho byl, jsou, mluví o tom, že Teslenko tam prostě sedí a jakoby moc toho nedělá. Ale tam neustále probíhají telefonáty, ale hodně probíhají tlaky na ty vedoucí těch zásahových jednotek veřejné bezpečnosti, zejména pohotovostního pluku, což byly ty červené barety, aby se dali do pohybu a začali stlačovat studenty. Oni potřebovali vytvořit situaci, kdy zemře člověk. Když tady skočím, tak vám něco přečtu. Moje brýle se rozpadají. No, já jsem se nešlápl. Ale to je ono. Jo.
Tak to je jedno. Já to mám tu přečtu, já to musím. Kolik máte jeho náhradní? Já mám video, to je jedno. Jan Urban, dispečer sametové revoluce. Úžasná postava, když si vezme tady tak mimochodem. 5-6 chlapů byli řídit svou sametovou revoluci. Ještě bych to řekl tak, abych byl spravedlivý. Tu sílu, kterou jsme měli, to nám dali naši občané. Je musíme děčit za všechno. Kdybych tam nebyli 100 tisíce, tak nás komunisté zametli za 5 minut. Vůbec by se s náma nepárali. Takže jenom díky našim občanům jsme mohli udělat to, co vám tady popisu. Tím motorem sametové revoluce byli naši studenti a herci, kteří prostě mobilizovali, roznášeli informace, hecovali naše občany. Těm ani bez nich jsme to nedokázali. A potom to řídící centrum sametové revoluce, bylo občanské forum, nebo ten most, nebo VPN, to už jsme byli my, ale vyzbrojení silou těch, kterou nám vlastně delegovali naše občany. Nikdo z nás nemůže říct, že jsme byli dobrý. Kdyby tam ty lidi nestali, tak by jsme byli prostě během 24 hodin zatčený a bylo posledně. Oni měli připravený velmi mocné nástroje na to, aby nás utlumili. Zaprvé okamžitě chtěli nasadit stané právo, to mohlo jít ze dne na den, z noci na noc. Za druhé měli připravenou akci zásah, která vyčlenila zatím jenom 10 000 vojáků s možností tedy zvýšit počty libovolně, 155 tanků, Neurekon X vozové techniky obrněné a celé letectvo. Dále to byla akce Norbert, která podle připravených jmenných seznamů měla zajistit, v podstatě zatknout 9,5 tisíce nepřátel režimu. Dále to byla akce Vlna, která měla zajistit zpět zetí sdělovacích prostředků. To všechno proti nám měli připraveno, takzvaná mimořádná bezpečnostní opatření, která byla ke 24. listopadu online, to znamená, bylo možno je uvést do chodu během asi 4 hodin. Tak by to takhle šlo. A když teda, jsme u toho 17. listopadu, a když tedy skutečně se takhle podařilo ty zásahové jednotky veřejné bezpečnosti uvést do pohybu a stlačit studenty v počtu asi 2000 lidí, protože předtím chytře se zbavovali další, když to bylo víc, byl by to větší masek, jaký 2000 lidí, tak mohli přistoupit akci Mrtvý student. A to byla ta diverzní sovětská akce. A teď dávejte pozor, to nebudete věřit. Michala Steinera znám, říká Jan Urban. Z doby uprchlické krize na ambasádě SNSR na podzim 89. Někdy na přelomu srpna září 89, srpen září, se u něj v Praze stavili dva novináři z Der Spiegel, jeli z Moskvy, kde dělali rozhovory, kromě jiného i u Gennadie Gerasimova, což byl mluvčí Gorbačova. Ptali se ho, co bude po Polsku a Maďarsku, když vedení ostatních komunistických stran evidentně Gorbačovovi nefandí. Gerasimov jim řekl, tedy už na přelomu srpna a září, že v listopadu budou v Praze demonstrace, při kterých zahyne student a to dá věci do pohybu a odstraní staré vedení KSČ. To byla ta akce. Ne zažehnout sametovou revoluci, chraň Bůh. Odstranit staré vedení KSČ. To bylo září 89. Tohle to bylo září, přelom září srpen 89. Mně to nestačilo, já jsem si říkal, dobře, tak to říká Urbanem, já miluju a všechno věřím, a což to není pravda. Náhodou ten sovětský velvyslanec přijel teď letos do Prahy, ještě žije, potvrdil to. Ani to mě nestačilo, říkám, co když jsou to vzpomínky starého zbrojenoště, jak na to můžeme plně spolehnout? To je přece třeskavá informace, jestliže Sověti nám sdělují už 2 měsíce předtím, že student Schmidt tam bude ležet mrtvej. To znamená jednoznačně, že to oni plánují. Tak jsem se zahlouval do tzv. Denních situačních zpráv
STB, což byly denní takzvané svodky, které byly pro politbyro, zejména pro Hegenbarta, ale i pro další členy politbyra, pro předsedu aliance. A ejhle, svodka z 8. listopadu 89, sice to už nejsou ty dva měsíce, ale pořád je to ještě dlouho předtím, nám říká, že korespondent Sternu Lehmann, píšu STBáci, hovořil o připravovaném článku Bild am Sonntag, který údajně vyšel už 5.11. tohoto roku, ve kterém se má uvádět, že podle moskevských pramenů v listopadu odstoupí ze své funkce generální tajemník UVKSČ. Dále sdělil zajímavou informaci, že tento týden dojde k něčemu, co vytáhne lidi z Praze do ulic. To znamená, že minimálně týden předtím prodlužuje západoněmecký velvyslanec všem svým novinářům akreditace. Mimochodem, tam je někdy i zpráva dva měsíce stará, jo, ale jsem jen teď našel. Zůstaňte ještě týden, za týden se to rozjíždí. Můžu skočit, no. Julian Megali, velice známý novinář, tehdy si představte, jenom do toho skočím tentokrát, on se odpočíne chvilku, Michal. Napije se, jde o to, že představte si, že on byl ve Vídni, v té době vlastně byl zpravodajem Hlasu Ameriky a šéf-redaktor mu říká, prosím tě, z Vídně musíš přijet do Prahy, tam se budou dít věci. On nevěděl co, ale oni měli tyhle informace, pokračuj prosím tě. Takže on měl tyhle ty informace a teď si představte, že nevěděl, co se děje. Oni ani nevěděli, jak ulici, oni nevěděli, kde se to má, nebo možná věděli, ale on to nevěděl. Jeho šéfredaktor mu jenom řekl, jeď do Prahy, tam se budou dít věci. Proč? Já jsem ve Vídni, mám tady rozdělaný rozhovory. Ne, jeď do Prahy, budou se dít věci, prostě. Jo. No on tam přijel, nevěděl kam, šel do centra, kam jinam, pak viděl Národní cíl, tak tam šel a už to tam bylo, že jo. Takže prostě, můžu pokračovat. To znamená, den předtím nebo dva dny předtím přichází Živčák do úřadovny bezpečnostní složky, anebo je to prostě nějaká už taková zastydla hydra komunistická, která už si neumí představit nic jiného než pendrek. Pryč s tím a měl být nahrazen novým, podobně jako tím Krencem, novým progresivním prostředkovým komunistou. Tento druhý krok však nenastal. Komunisté místo toho, aby ho využili, tak se hádají o tom, kdo zavinil ten brutální zásah, přičemž Štěpán, přičemž Jakeš předtím několikrát prohlásil, že nesmí být použito síly. Jakeš nesvolává radu obrany státu, to je velice zásadní moment, protože on byl jejím šéfem. Lidové milice přijíždějí do Prahy a byli by schopni to bývali řešit, ale Štěpán je odvolává. Oni zajedou, kolem Benešova jivlo spousty, kolem tábora a tak dále. No. A oni se vrací a Štěpán říká, ne, jeďte domů, já si to vyřeším sám, chci ukázat Moskvě svoji sílu, on si to vyřeší se svýma lidovými milicemi, ale s nimi na to nestačí. A je 19. listopad, jo, a prognostický ústav rukou Dlouhého smolí 18. listopadu stanovisko, kde píše, podporu zásahu jednotek veřejné bezpečnosti proti studentům. Takže Dlouhý prostě se staví do pozice těch nejhnusnějších komošů z šéf stranické organizace prognostického ústavu. Dlouhý Vladimír. Doufám, že to stačil brzo zlikvidovat, protože ještě jestli s tímhletím papírem přišel potom do OF jako revolucionář, tak musel rychle na záchod rozstranu a spláchnout. Protože a dokonce tam ten špion Kechel mu to tam dokonce vymlouval a taky by se řekl, nedá se tomu úplně na 100% věřit. Teď to Mládek asi před měsícem potvrdil. Mládek byl taky člen komunistického ústavu. Taky to potvrdil. Bývalý ministr za sociální demokracii. No, nedávno ještě. Jo. A my přicházíme 19. listopadu s Horáčkem do domu k Adamcovi, přičemž už je ale prokopán ten koridor v delší dobu. A 19. listopadu mu jenom říkáme, dost, pane premiére, už dost řečí, už dost příprav, teď spála poslední bitva. A pak se mu ještě říká biblický, a trhá se chrámová opona. A on říká,
že by se, kdyby se tak chrápala. No, a ta poslední bitva taky je, a kde se trá ta chrápala? Pak jsem si uvědomil, že musím říct, poslední bitva spála. Říká, poslední bitva spála. Říká, nespála, hoši. To neznáte naše soudruhy, ty se s tím lehce vypořádají. Je vás v ulicích 20-30 tisíc, s tím se vypořádají. Fojtík dodnes kontroluje i moje vlastní projevy, já nezmíním nic, ale slibuju vám, že ty rozhovory začneme v nejbližší době. Vememe si k tomu ještě hromádku, si tehdy vymyslel, to byl synodní senior evangelické církve českobratrské, to mě docela překvapovalo. A ty rozhovory skutečně zahájíme. My jsme, prosím. No ano, tak toho tehdy, když jsme u něj byli do 19, mluvil, ještě mu chtěl telefonovat hromádkovi a pak ho nějak nechytil, byl pryč, zahájíme rozhovory. Ja, pak jsme požadovali okamžitý zahájení rozhovoru odsunu sovětských vojsk. Tady je začátek mimochodem odsunu, jo? Toho 19. listopadu. Jasně. Jeho potom vykládá někdo, že to bylo už tady toho započátku. Ne, protože Michal Kocáb toho byl už od 19. 19. ten odsun začínal a Adamec tohleto docela jako přijal a říkal, ať to odvolají tedy státy, které se účastnily intervence. Dobře, tak to odvolá Rusko, Polsko a tak dále. Potom odpoledne odchází za svými poradci, sestavuje stanovisko, které kritizuje zásah na národní třídě. My jdeme do občanského fóra večer, zakládáme ho činorodním klubu. On moc získává pověření, aby mohl pokračovat prostě v této jakoby, oficiální pověření. Oficiální, jo, je to tak. Občanského fóra, Václava Havla. Schválení, no. No ne, Václav Havel už tam to přislíbil někdy v létě. Ale to bylo oficiální pověření. Ale to nebylo jako občanského fóra. Jo. Protože jinak by to bylo blbý prostě. No, jinak jste byli dva revolucionáři vetně. Tak to jsme dostali a Adamec přichází druhý den v pondělí ráno na vládu s tím stanoviskem vítězoslavně. Večer se ještě potom zúčastnil jednání politběra, které ovšem jenom přešlapovalo, vůbec neviděl, co nastalo situací. A Adamec přichází na vládu 20. ráno, přináší tam to stanovisko, které kritizuje zásah na národní třídě a ministři ho s tím vyrazejí. Adamec se rozchází se všemi svými ministry do jednoho. Ani jeden mu nezbyl. Majzne deskama opustí jednačku, kterou znáte, je stejná, taková to kulatá, že jo. Opustí oválná teda, opustí jednačku a pak, když tam pošle svého špeha Pavla, tehdy toho Volčího, tak zjišťuje, že ministři formují právě opačné stanovisko, které podporuje zásah na národní třídě a mají k tomu už přivolené sovětské poradce velvyslanectví. To byla poslední den ingerence sovětské. Proti Gorbačovský obřík. To nebyl proti Gorbačovský brud a ten 17. byl Gorbačovský, ale pak už se Sověti na nic nezmohli. Když nenastal krok číslo 2, to znamená, žádný komunista to nevyužil, tak jsme toho využili my a vyrazili jsme jim tu hru z rukou. Takzvaně jsme jim ji zcizili. UNU to rozhlásil přes VIA do celého světa, že je mrtvý student. Urban volal Sacharovovi, ten to zase vyhlásil přes Východoevropskou agenturu do celého světa, Sacharov o tom. A nenávist demonstrantů se stočila vůči KSČ jako celku a už tam jednotlivá křídla nemohly hrát žádnou roli. To už bylo jedno. Všichni komunisti out. A lidi byli v policii. A Adamec nám tehdy řekl, kdyby vás bylo 300 tisíc, to nám řekl toho 19. tak to by byla jiná. A těch 300 tisíc tam měl do dvou nebo do tří. A to oni brali vážně, oni byli politici na rozdíl od našeho premiéra. Našemu premiérovi se může sejít milion lidí a něco s tím nejde. Řekne, že to byl pěkný koncert, že si přijde zaspívat takové posraně. Ale komouši přesto, že jaký byli, tak říkali ano. 300 tisíc lidí to už váží. A jestliže jich je 800, tak to už budou politické změny. Tak v tom jsme to měli trošku jednodušší, že to respektovali. No, a teďka to bylo hodně rychle, protože ta kniha je samozřejmě obsáhlá a to bychom tady byli dlouho. Ale ještě zmíním dva důležité kroky. Komunisti se ale přesto mobilizovali a učili si 24. listopad jako ten den, kdy svoje mimořádné zasedání UVKSČ.
a kde rozhodnout se s nastalou situací. To běželo asi 14 hodin od rána až pozdě do noci a tam ten druhý krok nastal, ale už bylo pozdě a byl velice mělký. Tam padlo skutečně Jakešovo vedení, to se mělo zvládat už hned, 18. 19. A do nového vedení, do nového Polimbra dali ještě horší lidi, než tam byli jeho stejný. Zavadil Lenárta, že jo, tady tam Štěpána a tak dále, takže si vlastně nepolepšili. Zároveň se hádali a vzájemně se osočovali a ostrakizovali Adamce. Ta kniha je plná, nebo v té knize část těch výroků, kdy prohlášil Adamce za zrádce vlastního tábora. V té knize to je taky, je to vloženě tam popisováno ze záznamů, který měl Hanzel v tu chvíli taky. Ne, Hanzel, tak někdo jiný. Ne, to jsou přímo scenografie. Já říkám, tahle to je scenografická a tady mi to doplňuje někdo v knize. Jo, ty to máš taky ve svým knize. Já mám scenografii z toho jednání u VKSČ. A vypotěj usnesení, který říká, proti demonstrantům nebude použito síly za předpokladu, že nebudou ohroženy základy socialistického systému. To je důležitý předpoklad. Za předpoklad, že nebudou. A co byste udělali jiného, než jsme ohrozili, my jsme ho přímo zrušili, zhroutili. Ale for té věty byl v tom, že oni se pak zase další týden hádali, jestli už jsou tedy ohroženy, nebo ještě ne. No, vlastně, no. To znamená, spustit tu akci znamenalo se dohodnout na tom, že už jsou tedy ohroženy. A to zase bylo těžké vyhodnotit. A já jsem udělal pro účely této knihy schůzku několika tehdejších komoušů, těch nejvyšších estebáků, kteří po nějaké ingerenci Oskara Krejčího tam přišli. A když jsem jim slíbil, že neprozradím jejich jména, tak oni začali cinkat postupně. Jeden z nich byl ten, který posílal Lidové milice na Prahu. Já jsem říkal, pane XY, jste se zbláznil, prostě tam... No on mi Mirek volal, abych si je zase stáhnul na zpátek. A byl, proč jste toho Mirka poslouchal? Mirek Štěpán, ne? Proč jste toho Mirka poslouchal? No my jsme posoudili, že... Situace ještě není tak závažná. Říká, no to jste tohle špatně posoudili. To by dvama, tak bych to býval posoudil jinak, protože oni to mohli fakticky zarazit ještě. Oni měli tu sílu. Ještě kdy? Oni to mohli až do konce listopadu. Je to tak, zarazit. Že jo? Čili 10 dnů, který převrátili Prahu, ještě pořád mohli zarazit, jo? Pořád, až do konce listopadu to mohli zarazit. Ale Michale, co je pravda, že měli letět stíhačky nad Letenskou pláně a ohlušit lidi? Miroslav Vacek, který byl konstruktorem akce Zásah, jo? A generál Zachariáš, který byl jejím vykonavatelem, s oběma jsem byl v kontaktu, u Zachariáše jsem byl naposled asi před dvěma dny, jo. Tak Vacek mi prozradil, jak by to bývalo vypadalo, tak si nás. Já jsem se s ním hádal, kdyby jste nás stejně nedostali, on říkal, byla by to hračka. Bylo by to tak, že by pustili nejdřív kolovou obrněnou techniku přímo na dotyk s demonstranty, takže by uzavřeli třeba Václavák nebo Letnou tou kolovou technikou. Mezitím by pomaločku se blížily tanky, oni by se postarali o to, aby pořádně rachotili a vytvořila se panika mezi demonstranty. Do toho by byly použity samozřejmě jednotky veřejné bezpečnosti a tam by potom, a do toho by dělal nízké přelety stíhaček a vrtulníků, hrozící prostě nějakým dalším. Vytvořili by paniku. Nikdo neví, jak by naši demonstranti reagovali, ale rumunské události nám potom ukazují, že by se to mohlo buď to utopit v krvi, nebo by nás rozehnali. Následovalo by Stané právo a následovala by akce Norbert a Vlna. Jo? Takže těžko říct, jak by to dopadlo, jo? Ale jisté je, že proti 800 tisícům lidí už by to zkusit nemohli. Já jsem teď do toho vloukal na vteřinu. Prosím tě, říkal mi Daniel Kroupa, já tam taky v té knížce myslím, kdy říkal, najednou jsem dostal informaci, běžel jsem kolem, jak se jmenoval ten Bok, John Bok, kolem Johna Boka, který dělal ochranku, jeho Václavu Havlovi a občanském fóru, protože dostal informaci, že jsem běžel do špalíčku STBáci s nějakýma, a nějak za doprovodu nějakých samopalníků, a že to jde jenom rozehnat, jo. A prý tam nastala úžasná panika, nevím, jestli teda ty si tohleto slyšel. Já to vím, no. No.
a že snad... Ale to byla fikce. To fikce. Ale že prej to bylo takový, že prostě v tu chvíli nikdo nevěděl, jestli vás pozavíraje hotovo, že jo, prostě. No to se pokoušel. Takže když byla tato situace tak jakoby dramatická, my jsme fakt nevěděli, co udělá. Já to předám, ještě bylo Rumunsko, které nám pak ukázalo, co mohli udělat, jo, a to šlo za měsíc. Tak jsme si řekli, dobře, tak navštívíme náčelníka generálního štábu, západněmeckého okruhu, generál Zachariáš. Generál Zachariáš sídlil v táboře a tam odsud zaznamenávali naše občané výjezdy vojenské techniky na Prahu a zpět. Dvě noci po sobě. A to Urban říkal, musíte tam jet, tam to vypadá divně.